Máš za sebou úspěšné druhé kolo turnaje. Výsledek 6-0 a 6-1 asi napovídá, že to byl hodně slušný výkon z tvé strany. Tak jako jsem hodně spokojená, protože dneska jsem to nepodcenila jako v tom prvním kole, takže jsem ráda, že to takhle dopadlo. A když to srovnáš vlastně s prvním zápasem, hrálo se ti o hodně líp dneska? Hrálo se mi o hodně líp, byla jsem víc soustředěná než ten první zápas. V tom prvním zápasu mi vlastně utekl druhý set, že vlastně to bylo 3-5, takže málem jsem nastoupila do třetího, takže jsem ráda, že dneska jsem to zvládla a trošku jsem to urychlila. Ty už si určitě tady měla čas v centru si zajít do mokré zóny, do fitka, využít tady vlastně obědy. Co na to říkáš, na všechno? Je to tady úplně super, akorát, že dneska jsem si spletla šatnu a místo ženský jsem se sprchovala v pánský. A když tam přišli dva kluci, tak jsem jim řekla, ať vypadnou, co tady dělají. Tak se na mě dívali. No, ale jinak jsem tady líbí. Co říkáš na organizaci turnaje? A když bys to měla srovnat ten náš turnaj vlastně s ostatníma turnajema tady tyhle kategorie? Tak jako tady tyhle kategorie se to vůbec nedá srovnat s ostatníma turnajema. Jako je to nejlepší turnaj, co jsem kdy hrála. A organizace je výborná, pomůžou mi úplně ve všem. Hlavně tady Darina, teda plný zletíčko. A jinak, jako to je jenom chvála. Byla jsi na players party? Ano, byla jsem, taky moc hezký. Bylo to povedený, protože skupinu Queens mám ráda, vždycky poslouchám v autě, takže jsem byla moc ráda, že vlastně tam byli dubleři, nebo něco takové, jak se to říká. A Queen Revival. No, tak to jsem se nezapamatovala, ale moc se mi to líbilo. Byli jste už ve městě se podívat, nebo jste ještě nějak neměli čas? Moc se nechtělo asi ještě. Jako moc ráda bych chtěla, ale bohužel není čas, protože tady vlastně jak pořád se to přerušuje a pořád nikdo neví, co se bude dít, takže končíme strašně pozdě a to už potom není čas jít do města. Příští kole Stefany Vegele, znáš ji, už jsi někdy hrála? Ještě nikdy jsem s ní nehrála, dneska jsem se na ní dívala, tak určitě to bude hodně nepříjemná soupeřka, protože už byla vlastně do stovky, takže to bude těžký zápas. Tak uvidíme, kdo se s tím líp popere. Tak přejeme hodně štěstí a děkujeme za rozhovor. Taky děkuju.